Pavle, první zápas ve znamenském dresu, jak ho hodnotíte, jak se vám hrálo? Hrálo se mi, měl jsem z toho strach, protože vždycky první zápas, hlavně fyzicky, člověk trošičku poostává fyzicky, ale musím říct, že to nebylo špatný, cítil jsem se dobře a samozřejmě vždycky ten první zápas pomůže, aby jsem se cítil líp další zápasy a tak dva, tři ještě odehrát a už se budu cítit normálně jako v takové sezónní pohodě a fyzické vlastně kondici. Znojmo hraje poměrně hodně přípravných zápasů, jste na to takhle zvyklí, případně vyhovuje vám to? No, já jsem rád, že tady ta nabídka přišla, že přišla takhle brzo, takže se můžu připravovat s týmem, protože po zkušenosti z minulý sezóny, kdy vlastně jsem se připravoval sám až do půlky října a pak jsem naskočil do zajetý extraligy, tak to nebylo moc příjemné, to mi trvalo 4-5 zápasů, než jsem se zpamatoval. Takže já jsem rád, že to můžu vyzkoušet na nečisto a být připravený do sezóny na 100%. Když přišla ta nabídka do EBL ligy, co jste o ní věděl, případně co jste si zjišťoval? Nic jsem si nezjišťoval, tak co jsem tak slyšel, tak samozřejmě tím, že hraje hodně kluků ze Severní Ameriky, tak ne, že bych to věděl, ale tušil jsem a tuším, že bude hodně podobná Německu a možná trošku AHL, když to se nedá moc srovná, protože to hřiště je tady větší, ale takový fyzický hokej, kdy kluci budou přistupovat k hráčům rychlejš a snažit se hrát tělo, no, takže já i po zkušenosti s Finskem si myslím, že to bude podobný Finsku taky. Co od vás čekají trenéři? Trenéři, no, tak asi góly, nahrávky, to je samozřejmě, nejenom trenéři, všichni ve Znojmu si myslím, že ode mě očekávají pomoc s tou ofenzívou, s přesilovkama, takže proto jsem tady a já se budu snažit, aby se nám to dařilo. Dobrý, díky moc. Ještě možná poslední otázka, první dojmy ze Znojma, jaký jsou? Pocity jsou velice hezký z města, a samozřejmě ještě brzo, ale pěkný město, v klídku zatím a uvidíme to ještě, čas napoví.